Ahoj, já jsem Filip Rojovský a tohle je druhý kvalifikační bod na Czech Beast Challenge 2014 v kategorii týmy Superior 14. Takže osa, 20 kilo, 20-kilový kotouč a tady připravený vlastně 10 kilo kotouč, 5 a 5. Druhá strana stejná, 5, 5, 5, 5, 10, ještě na tu tady stranu jako 8, 20, 8 a tady je 8. Počkej, nule a jdeme, 4. Běž si stoupnout k tý osčince Jarony ruce nad hlavu. Jo, no, dobrý, snad jo, máš tam celý ruce, jo, musí stačit. Takhle to. Ačky. Časomíru tam máme taky. Časomíru vidíš? Jo. Čím to zapínám? Starter? Sedm, osm, devět, deset. Pojď, pojď. A máš to 60. Leoušku, papír. Raz. Pojď, pojď, pojď. Dva. Ver to, ver to, ver to. Tři. Čtyři. Pojď, pojď, dávaj, dávaj. Pět. Pojď, sprav si to. A ber kurva. Pojď, minuta skoro za tebou. Říká 20, jo? Pojď. Šup. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pět. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pojď, pojď. 2 minuty 20. Pojď, pojď, ber to.
jedna, super. Dva. Pojď. Tři. Tři minuty za tebou. Čtyři. Pět. Pojď, nahážu tam rychle, jdeme na ty kontrampy. Rozdejchej se u toho pílu. 3.45 za tebou. 30, já vím, pojď. Hod nahoru. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. 8, 9, 10, pojď, pojď, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, no rep, 21, 22, 22, 23, 24, 25, no rep, 25, protni se tam, 26, 27, 28, 29, 30, dávaj, dávaj. 5 minut za tebou. 5.15. Pojď, rychlej 5. Ať jsi toho pryč, ty vole. Jedna. Dávej, dávej, pílo. Dva. Tři. Nebo. Dávaj, dávaj. Čtyři. Pojď poslední, Vero, dělej. Pět, hlavně. Šest, deset, za tebou. Pojď, pojď. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Jedenáct. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27,
28. 29. 30. Pojď, dávaj, dávaj, ještě 10. 31. 32. 33. 34. Drž si tempo, 35, 36, 37, 38, 39, 40 a pojďme do 90, 8, 15. Pojď, pojď. Pojď. Chceš to být rychle pryč? Devět minut za tebou, čtyři minuty máš. Pojď, pojď, ber to. Dejchej, dejchej, astronomie. Nebo no, jedna. Ber to, a beri, hned. Dva, super. Pojď, pojď, Filo. Skup si nahoru. Tři. Pojď, pojď, ještě dva. Jsi docela do prdele už. Nebo no, čtyři. Pojď, basketu. Tady jdem do hajzlu. 10 minut za tebou. Pojď. 5. 1. 2. 3. 4. Pět, narovnej se nahoře pořádně. Šest, strojově, strojově, strojově. Sedm. Osm. Devět. Deset. Pojď, pojď. Jedenáct. Dvanáct. Dej tam tu pánev, vole. Třináct. Čtrnáct. Patnáct. 16, 17, 18, 19, 20, 11, 15, 21, 22, 23, 24, 25, pojď, už jsi v půlce, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 12 minut! 38, 39, zrychli, zrychli, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, dělej, dávaj, dávaj, dávaj!
50, máš 25 vteřin, dělej, rychle, popruj. 20 vteřin. 15. Dělej, Fílo. 10. Narvi to tamhle, kurva, dělej. 5, a posun si to, ať je vidět. 4, 3, 2, 1, 2.